Dobrý. Pardon, omlouvám se. Počkej, se udělám. Tady vidíte krám Nua. Velice zajímavý krám. Běžte nahlédnout. Nechcete? Teď jsme tam před chvilkou byli, byla tam ženská, jo. Jeden kluk se zeptal prostě, že by tady potřeboval pro svoji přítelky něco a ona nás vyhodila, nevěřila, že nám je 21. A prostě nás vykopla jak prostě verbež, jo. Přitom tam jako nemají úplně jako špatný věci, jo. Prostě tady po pravé straně hned. Skrytou kameru. Tamhle prostě jsou všechny typy jakýchsi nástrojů na obrábění ženských partí. Tamhle